Jak odebereme hodnotu z posloupnosti? Nejprve načteme pozici, ze které chceme hodnotu odebrat. Pozici značíme K. Nyní projdeme všechny prvky v té posloupnosti od té pozice K do n-1 a nahradíme stávající člen tím dalším. Vycházíme tedy z té pozice K a jdeme do n-1, protože budeme posouvat hodnotu v podstatě doleva. Čili procházíme to pole od té pozice K a na každou aktuální pozici I nahradíme její stávající hodnotu tou hodnotou, která je následující. Čímž přijdeme o tu hodnotu na pozici K, což nám už nevadí, protože právě tu chceme odebrat. A nakonec snížíme hodnotu N o 1, protože nyní je ta posloupnost o 1 menší, než byla na začátku. Když to zapnu, mám tady vygenerované nějaké pole a budu chtít odebrat třeba tuto hodnotu na pozici 5, čili zadám 5 a všechny ty stávající se mě posunou o 1 výš. Stalo se. Na pozici 8 v podstatě zůstala hodnota, která tam byla původně, nicméně to mě nezajímá, protože nyní má ta posloupnost délku n a to je 7, čili bereme v potaz pouze těchto prvních 7 hodnot. Tato již není vůbec brána v potaz.